Minulé video s teoriemi, které potvrdila J.K. Rowlingová, se vám líbilo a tak je tu pokračování. Mohl Brumbál vidět přes neviditelný plášť? Jaký byl doopravdy James Potter? A měl původně místo Remuse zemřít Arthur Weasley? To všechno se dozvíte v dnešním videu, tak nezapomeňte dát odběr, aby vám už žádné další neuniklo a jdeme na to. Měl Arthur Weasley zemřít? Během příběhu ztratila spousta dětí svoje rodiče. Hned na začátku to byl Harry Potter a v průběhu pak například paní Abbottová. Jak to ale bylo s rodinou, která brala Harryho Pottera za vlastního, s Weasleyovými? Rowlingová přiznala, že dlouhou dobu přemýšlela, že na konci Relikví smrti v bitvě o Bradavice zemře Arthur Weasley, ale nakonec se rozhodla pro Remuse Lupina. Weasleyovi tak ztratili během druhé kouzelnické války jenom jednoho člena rodiny, a to Freda. Bylo dítě v Limbu část Voldemortovy duše? Věc, která po Harryho zásahu kletbou Avada Kedavra zaujala nejen jeho, ale i řadu z fanoušků, bylo ohyzné stvoření, které leželo na místě podobnému nádraží King's Cross. Odpovědi na to, co je zač to, co leží pod lavičkou, se ale Harry od Brumbála nedočkal. Někteří Potterheadi ale začali spekulovat, že se jedná o část Voldemortovy duše, která zemřela při zásahu vražednou kletbou. To později J.K. Rowlingová potvrdila. Duše normálního člověka by ale přešla do tohoto místa a člověk by měl na výběr, jestli se chce stát duchem nebo pokračovat dál do posmrtného života. Voldemortova duše ale nebyla celá a tak nemohla pokračovat ani jedním směrem a byla odsouzena k tomu, aby zde zůstala navždy. Tomu nepomůžeš. Jaký byl vztah Rona a Hermiony? Vztah Rona a Hermiony byl určitě pro řadu fanoušků překvapením. Jak ale jejich soužití vypadalo po válce? Zejména ti, kteří si nepředstavovali Rona a Hermionu dohromady, by namítali, že jejich vztah by nešel dohromady kvůli odlišnostem mezi nimi. To bylo částečně i později potvrzeno. Odlišnosti by sice způsobovaly hádky a občasné neschody, ale ty by se po čase vyřešily například i s pomocí poradny manželům, jako to mají Mudlové. Bylo také prozrazeno, že Ron byl ve vztahu ze začátku poměrně nejistý, protože pořád přemýšlel nad tím, že si připadá zbytečný. Harry byl vyvolený, Hermiona jedna z nejchytřejších čarodějek a každý z jeho sourozenců si našel něco, v čem byl opravdu dobrý. I přes tyto nejistoty se však Ron po chvíli jeho vztahu s Hermionou přenesl a vztah tak přes menší neschody pokračoval. Proč byli mozkomoři v Azkabanu? Odpověď na tuto otázku se vám může zdát jasná, ale není tomu úplně tak. Všichni víme, že kouzelníci, kteří poruší zákon ve Velké Británii, jsou v některých případech posláni za trest do Azkabanu. Mozkomoři a azkabanští strážní se pak starají, aby nikdo z nich neunikl. Je to ale jediný důvod, proč zůstávají v Azkabanu? Jisté spekulace už začaly, když jsme viděli mozkomory, jak porušili zákaz vstupovat na bradavické pozemky a zaútočili na Harryho Pottera při fanfrpálovém zápase. Někteří fanoušci si mysleli, že Azkaban je zároveň místo, kde jsou drženi mozkomoři dál od mudlovské a kouzelnické populace, aby na ní neútočili. To bylo později i potvrzeno s tím, že mozkomoři zůstávali u této pevnosti jenom díky tomu, že měli přísun duší, ze kterých mohli vysávat šťastné vzpomínky. Jaký byl doopravdy James Potter? Když Harry nahlédl do myšlenek Severu se Snape a při jeho hodinách nitrobrany, tak zjistil důvod, proč neměl Snape rád Jamese. Harry viděl, jak James Severu se šikanoval. To rozdělilo Potterheady na dva tábory. Na ty, kteří si mysleli, že je James dobrý, a na ty, kteří si mysleli, že je James ve skutečnosti jen šikanátor. Sám Harry se pak přikláněl k druhé variantě, ale J.K. Rowlingová později tento souboj rozlouskla. Podle ní se James na škole choval tak, jak jsme viděli, ale ke konci studiu v Bradavicích si začal svoje chování uvědomovat a i díky Lily se stal člověkem, kterého si původně představoval Harry, když slyšel o svém otci. Na měsíci skutíko, žlápku, pojďte! Snape! Expelliarmus! Hezky, Jamesy! Je likantropie metafora pro HIV? Snad každý ví o tom, že Remus Lupin byl vlkodlak. Když byl malý, tak ho kousnul Fenrir Šedohřbet a od té doby se musel Remus při každém úplňku měnit na tvora, který byl nebezpečný pro všechny poblíž něj. Řada fanoušků si ale všimla podobnosti mezi likantropií a HIV. S oběma nakaženými skupinami je někdy opovrhováno a ani na jednu z těchto nákaz neexistuje lék, ale jejich účinky jdou zmírnit moderními léky nebo lektvary. Tato teorie byla pak i samotnou autorkou potvrzena. Rodiče nebudou chtít, aby... No... Někdo jako já učil jejich děti. Proč zemřeli Remus a Tonksová? Během druhé kouzelnické války zemřela řada kouzelníků a čarodějek, kteří toho měli hodně před sebou.
Skoro každá smrt ale byla opravdu nečekaná, a to včetně snad těch dvou nejpřekvapivějších. Smrti Remuse Lupina a Nymphadory Tonksové. Tito dva členové Fénixova řádu spolu měli dítě Teddyho Lupina a ten se tak stal sirotkem. Právě toto bylo ale základem teorie, která stála na tom, že každý z těchto kouzelníků reprezentoval někoho z minulosti. Remus Lupin má být James Potter, Tonksová má být Lily Potterová a sirotek Teddy Lupin má být Harry Potter. Obě situace by tak měly společné to, že rodiče bojovali v kouzelnické válce a také v ní padli. Krátce po jejich smrti pak válka skončila a jejich syn zůstal naživu. Dalším spojujícím bodem pak může být kmotr dítěte, který v obou případech přežil. Tím, že kmotrem Teddyho je Harry, se nám pak ještě tyto dva kruhy spojují. Jak Potterovi zbohatli? Na tohle téma už jsem video točil a pokud jste ho ještě neviděli, tak odkaz na něj najdete právě teď vpravo nahoře na kartě nebo v popisku videa. Tento příběh shrnu ale krátce i v tomto videu. Bohatství pocházelo od starobylého rodu Potterů, kde se dědilo už po generaci díky zakladateli tohoto rodu, který byl mimořádně nadaný ve tvorbě lektvarů. Jmění pak znásobil i jeho vzdálený vnuk, kterému se to povedlo také díky tvorbě lektvarů. Toto jmění pak zdědil James Potter a protože z něho nestihl téměř nic utratit, tak se skoro nedotčené dostalo až k Harrymu. Mohl Brumbál vidět přes neviditelný plášť? Harryho neviditelný plášť, který dostal na Vánoce v jeho prvním ročníku v Bradavicích, není obyčejný neviditelný plášť. Jak všichni víme, tak se jedná o jednu z relikví smrti a zároveň o plášť, který časem nestratí svoje schopnosti a ani na něj nepůsobí kouzla a kletby. I když přes plášť může člověka vidět například magické oko Alastora Moodyho nebo cítit mozkomor, tak je člověk lidskému oku dokonale skryt. Jak byl ale Albus Brumbál schopen poznat, kde Harry je? Bylo to díky jeho mimořádným kouzelnickým schopnostem nebo to byla intuice? Rowlingová potvrdila, že Brumbál byl opravdu mocný a dokázal přes plášť Harryho vidět. Bohužel jsme se ale nedozvěděli, díky které magii je toto možné. Pokud se vám video zatím líbí, můžete mu magicky pomoct tím, že kliknete na tlačítko like dole pod videem. Už jsi tu zase, Harry? Co viděl Brumbál v zrcadle z Erisedu? Když se Harry v prvním ročníku zeptal Albuse Brumbála, co vidí v zrcadle z Erisedu, tak zněla odpověď jednoduše – ponožky. To ale rozdělilo fanoušky na dvě části, z nichž jedna si myslela, že Brumbál byl upřímný a druhá o tom pochybovala. Když pomineme scénku z Fantastických zvířat a zaměříme se na Brumbála, který byl starší a rozumnější, tak si můžeme odpověď vyvodit i z konce relikví smrti. Brumbál by v zrcadle z Erisedu viděl svoji rodinu, která byla šťastná, zdravá a celá pohromadě.